Tak, zdravím třetího dílu How to Survive. Tak jsem se krásně tady vyspinkal do růžova. Musel jsem to hrát znova. Se mi to uložilo tady o část dál, kde jsem vlastně dostal za úkol najít lano. Lano už mám. A teď jdu zachránit toho. Uvázat se. Dobrý. Nějaký ovoce. Jo, ale tam klacem. To je fajn, když se beru. Nabrousit, kombinovat mačetou a nabiju si luk, tak. Okay. I'll try to ona je na konci té větve, to jsem se nevšiml. Myslím, že tady je někde díra. Dobrý, pojď. Don't fall, Teddy! Dělej, pojď nebo tě sejmu. A je po ní. Jo, ale půjdu okolo té benzínky. Tam jsem chtěl zkusit to s těma šípama. Jestli z nich můžu rovnou té benzínový stanici udělat zápalný nebo ne. Jsem nechtěl. To je hned o něčem jiném ty šípy. Teda to je tím lukem. Už dává slušně. Se to střílí, to je krása. A další. Jo, dobrý, stihnul jsem to.
už mě skoro kousnu. No, tak jsem tady u pumpy. A dá se to s těma šípama? Ne, já to musím mít v kanistru. Neválí se tu náhodou nějaký? Nic. Nic, ale tam opičák, co chtěl. Já už si to nepamatuju. Jenom chtěl tu rybu. Tak jak se teda rybaří? Kraby hnusný. Musím ještě ke všemu blbě vidět. A tady nějaký recept. Takže proutek, hardware a provázek a mám. Bych mohl nějaký ryby si upíct. Jo, tady se jde za opicí. Tak to ten hluk asi vyhodím už. Napiju se tu flašku, no tady s těma kytkama nevím co, tak vyhodím je. Nabrousím si další šípy. Tak pojď. Nějaký hnusný zvuky. Jo, už dá. Aby se piraně sežrali ty hajzle. Tak. Tam přežije dokonce dvě rány do hlavy. To ještě tím mladým brýlkem. Rychle zvory. Tak jo, jednu tu. Robím. Mám docela hlad.
zápečkom. Lezlo, já to musím obejít, se vidí. Jako moje HPčka nejsou nejlepší. Do you have her? Hun, who gives a... Co tam máš vevnitř? Co zajímavýho? Jo, baterka a dráty. Schovávala celou dobu. Tady něco leželo. Nějaký plánek. Jo, chrániče rukou. Takhle už hotový, ještě zkombinuju s jednou pneumatikou. Je tak to jo. Je zkombinovat s tím páskem. Mám tyhle, zkombinuji ještě jednou a je mám na ruce, tak. Super. Takový gumovej panák. A teď by se mi hodilo najít kytku. Jo, tady je dole kytka. Super. A rychle. Tak, tak, tak. Jak se odsaď dostanu teď? Jo. Tady nahoru, na ten most. Správně? Ne, špatně. Ale tak, uteču. Oh,
pumpu už nepůjdu, to je moc nebezpečný. Si toho benzínu radši vzdám. Sakra, zmutovaný jelen. No tak, to jsem nečekal. Hajzl. Tak za chvilku mám den. To tady počkám a... Já nevím. Asi půjdu teda pro ten benzín těma zápalnýma šípama toho jelena. Nebo ne, kašlu na to. Musím se víc snažit. Uzdravit, uzdravit. Já nemám čem. Jo, mám tady jednu. Jsem zase sebral tu blbou helmu. Tak. To vyhrála tady? Kytka. Není tu. Tady jsou rackové, tak to si ještě ty šípy nějak upgradeuju. To se nechce za tím jelenem. Je to obejít. Jo, je po něm. Super. Padlo z něj něco epic. Jenom kost. Ty mě zabije kram.
No to už dávno umím. No to už taky znám. Jo, level up. Tak do čeho to dám? Jo, to jsem asi dával do toho jídla, viď? Narace. Inventory is full. Asi to pak seberu. Takže můžu vyhodit úplně cokoliv. Vyhodím tyhle šípy. Zkusit pírko. Ještě jedno racka. Proto budeme mít nic o pičáku. No a pro tebe mám. The keep damn this is crap. And go there while you take it. Find the plane wreck. To už mám. Alright, go find that plane. Jak to? Ty mu mi dal kanistr. Jo, do toho... k tomu rogalu nahoru. Třeba benzín. Zde si tam budu muset jít vyspat, ne? To bude zase trasa. No, tak do toho. Koukat po kytičkách, jo? Potřebuju hodně kytek. Opláchnem ksicht. Živej jelen. Co pak je tady na polici? Jo, to jsou ty. Save here. Tak, tady se vyspím. Snad nebude noc. Wow. Můžu ještě. Aha. To bude zajímavá noc. Thank you.
Piranha, jak já je oběhnu? Tady se to dolů nějak obíhá. Až už těch tam je. Toto nejde jinudy. Jak jsem to prošel minule? Jsou dvě cesty. To bude možná lepší. Jo, tam. Tak to se žádný ryby. Skláně nejdou, tyjo, a poměrou. Jo, naplním oba sudy. Jo, kanestry. Tak, mám plno. A zkusím ty zápalný šípy. Dobrý. Máme. Tak to ještě naplním. Jo, ještě jeden zapomenutý. Hezký. Tady jsem zase sebral nějakou kravinu, viď? Jo, je to tady. Drop a důd.
dál, nebo si mám udělat ještě, já nevím, jako bylo to možná trochu lepší, ale nic ultra. Zase jsem sebral nějakou blbost. To je těch tlusťochů je tady nějak moc už. Jsou takový ty hezky nacucený z té vody. Vyspím se do rána. Nejsem unavený. Až jsem unavený. Nic. Hello, my friend. You, it's true, you jump. I'm not, I'm sorry. Okay, crash it all. Yeah. Tak jo, jdeme na další ostrov. No a tady to asi skončím a budu pokračovat příště, to bude už pátý díl. A tam teda prozkoumáme tenhle ostrov, ještě si kouknu nějaký recepty, tady se válej. Jo, to je ta Stun Gun, tu co jsme měli. Ne, to je jiná. Zase úplně jiná pistol. Tuhle tu nám vlastně půjčoval na začátku. Tohle je jiná a tuhle mám. Nemám. Tak ještě jedno. Brejle a trubka a mám. Mám optiku. Ještě skvěle, já to asi budu nahazovat znovu, protože se zase objevím před tím tankerem, ale... Uvidím... No a nemusím tolik spát. Dobrý. Tak jo. Tak zatím a u dalšího dílu. Čau.